Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa, dneska jsem to jenom já, Lara. A uděláme si takovýto přívěšek, ježiš, to není vidět. Pardon, takovýto přívěšek, prostě můžete to mít třeba na telefonu. Já to tady mám připravený na pouzdru. No a budeme potřebovat oboustrannou izolepu, lepidlo, nějaký provázek nebo šnůrku, normální izolepu, kousíček papírku, já vám ho hned ukážu. Kousek papírku, nůžky, šlich, katalog. Ježiš. Juž to prčic. Takže první fakt. Vezmete si katalog a nůžky. Z katalogu si vystřihnete jakýkoliv obrázek, co chcete. Takže si nalistujte, jaký potřebujete. A vystříhněte. Poté odložte nůžky a obrázek si dejte na stranu. Katalog dáme pryč a vezmeme si papír a lepidlo. Nebo prostě si ho pomalujte tím lepidlem, ten papír, i když to je nelogický a měli byste to dělat spíš na ten obrázek. Takže si ho pořádně vytáhněte a lepte. Až nalepíte, tak si vezmete nůžky a obstřihnete to celý. Pokud vám to ještě nějak nedrží, tak to klidně dolepte, nic se nestane. Vezmete teda ty nůžky a hezky to takhle obstříhnete. Aby vám z toho pak vzniklo tady tohle. Jelikož jsem ten obrázek předtím blbě nastřihla, tak jsem vzala tady tohle hřebečka. Potom si vezmete tu izolepu a otevřete si. Já si ještě musím odstříhnout ten kousek, který to drželo. Takže se to odstříhnu a dám pryč. Poté si vezmu toho koníka. Vložím ho do té izolepy. A poté ho hezky, sakra, no pokud se vám povede to, co mě, tak takhle si to tam zabalíte. Jelikož mě se ten druhý obrázek nějak pokazil, tak musím vzít tohoto koníka a vypadá to nějak takto. Což mi moc nevadí, ale tak přeci jenom. Teď si vezmete nůžky, opět, obstřihnete to takhle hezky, kolem dokola toho koníčka. Tak, nůžky dáte nebo vlastně ještě ne. Vezmete si oboustrannou izolepku a ustřihnete si menší kousíček. Já si tady takhle ustřihnu větší a rozdělím si ho. Takže ustřihnu tohle. Ten zbytek dám někam a pak ho využiju. Nalepím to sem, takhle k tomu, a vezmu si šnůrku. Já si tady teď ustříhnu tohle a tady tohle sašmík. Teď to vezmu, odstraním to.
A tohle to malinko složím, protože je to moc velký a nechtěla bych to zastřihávat, protože se vám to může hodit, že když prostě to budete potřebovat sundat, tak to jenom takhle sundáte a nemusíte ničit celý ten provázek, že to pak nebudete stříhat a podobně. Takže já si to takhle zkysroluju. Takhle to tam přibodnu. A samozřejmě máte hotovo. A můžete si to zvětšovat. Tak já to zvětším. A zkraťovat. Samozřejmě, že nemusíte mít jenom tak tohohle koníka. Můžete mít třeba jednorožce si můžete udělat. Takhle. To sem dám. Můžete mít tohohle koníka. Můžete mít pejsánka. Můžete opravdu mít všechny různá stvoření, můžete mít tady jeskyni s koněm. Můžete mít tady jakože všelijaká zvířátka, nezvířátka, draky, jednorožce, cokoliv. Tohle by bylo všechno a ahoj.